Čau! Jsme v Praze, na Jižním městě. Tohleto je kolej Blanice a v rámci kolejní tour pro vás objíždíme ty nejmazanější koleje a dokumentujeme dění. Dneska tady probíhá obrovitánská chodbovice. Neskutečný mejdan, když studenti zaberou dvě patra a udělají tam obrovitánskou kalvu. Máme strach. Je tady strašný bordel. Spousta opilých lidí. Bude to nebezpečná mise. Ale my vám to ukážeme. Jdeme na to. Jižní město, periferie, betonový, lidi postavený na sebe šedivý těsto, euforie, menší i větší panel, to tu přežije. Jo, jeden shot 15 korun. Jaké socialistické ceny? Tady je to jak poslanecký sněmovně, ty vole. Čau tě, babi. Čau tě, babi. Nepřišli jsme vás zabít. Nebojte se, holky. Já mám větší strach než vy, ty vole. Všichni tady zemřem. Ježišmarja, je to přetížený, ať to nedělá ty zvuky. Nemám rád lítání letadlem pavouky a přetížený výtahy. Prosím. Slečno, můžete nás prosím vás hodit do osmičky na ten mejdan? Dívej, to jsem já. Jaký frajer. Ty králo, tady je strašný mejdan, strašný. Kdo tohle jako povolil? Kdo tyhle akce povoluje? To není možný, že tohle někdo dovolí na kole. Čau, ahoj holky, čau. Kámo, tady běhám ukrát. Ukrát to, kámo. Ty vole. Mare, tady je to skvělý. Čau, tady to. Čau holky, děkuju, čau. Tady je to skvělý, ty vole, já se z toho zblázním. Každá bude já striptý, osm ten. Kámo, to neříkej, ty vole. Čau, ahoj. Čau, čau. Ježišmarja, tady je to strašný, ty vole, běžíme odtaď. Sledujte kolejní tour, sledujte kolejní tour. Další město bude.